To znáte ten for, jak se potkají ty dvě sousedky a ta jedna říká ty druhý. Prý Mařka, prý kup si ty nový záclony, prý kdo se jde k vám vidět do obýváku, jak si to rozdáváš se svým starým. Prý Božka, ty si kup pořádný brýle, já si to nerozdávám se svým starým, ale s tvým starým.